Tak čo to je tady ke Michal, vítám vás u 119. dílu mojí nekonečné série a tohle ten díl, jak se již možná se poznali z názvu, tak půjdeme na průzkum. Půjdeme zase na průzkum, čili já vám zase řeknu, pohodlně se usaďte. Hraje nám pěkná hudba, která hrála i ten kraj, jsme si se Kirem byli objevovat vesnice, našli jsme tu pěknou horu v té poušti, takže nostalgie tak trošku pro mě a já jsem, no dalo by se říct, asi hodinu a půl jsem hrál za kameru a na 99,9% jsem dodělal naši potion budovu, kterou tady vidíte vedle mě, tak jo, čili já to se musím díl prodlužovat, budu vám to ukázat, pouštím si stopky, dneska máme neděli, 13. prosince, 3:45 odpoledne a 3:45, nevím, jestli jsem říkal 3:45 nebo 3:45 a hnedka vám to půjdu ukázat, že udělal jsem tam kompletně restaurový zapojení, takže to teďka je. Tak jo, takže tady to vidíte vzadu. Takhle tři, každá ovlivňuje jeden potion a tady to bohužel nevyšlo, co se týče místa, ale chtěl jsem tu stěnu posouvat, pak jsem tu udělal takhle do té stěny, jsou to jednoduchý redstone torčový tahy. Tak tady jsou repeatry, ale to je jenom, aby se ten signál nespojoval. Tamhle s tím, takže tady jsem dal takový repeatry, jinak to je úplně jednoduchý RS výtah. RS torč výtah teda, takhle. A dodělal jsem ještě takový přístup do každého patra pomocí schodu, takže tady vidíte, že tady jsou awkward potiony. A tady je vždycky označeno, co to zmáčkne, co to tlačítko vypustí, takže ghost nebo redstone, to jsou vždycky ty spodní tlačítka, a tady první ingredience, které jsou vlastně samotný potion bude dělat. To je tady to první tlačítko, že awkward potion, tam jsou jenom ty nedivarty, protože je tady jenom jedno tlačítko, poslouchejte, počkejte, já to ještě malinko zesílím. Kde jsou bloky tady, kde to bylo ono? Počkat. Já jako nevím, co to je. Ne. Takže by to bylo tohleto, já teďka vůbec nevím, co to je. A, to je jedno. Já slyšel jste tvaknutí? Já to ještě malinko. Jasně, já jsem si jenom, že ty auko pojištění to tady bude samostatný automat ještě, který sem přidám. Slyšeli jste cvaknutí? A tady? Slyšeli jste určitě. Teďka tady. Slyšíte? Viděli jste? Tady točka, hop. Koukejte. Svítí. A se zasla. Takže to je tak. Já to se vrátím zpátky, jak to bylo, že tak, tak. A tak. A tady vidíte, prostě jednoduchý obvod, tady první RS výtah a takhle to vede do toho a do toho dispenseru, co jsme vlastně dělali v minulém díle. Jediný, proč je to na 99,9% hotový pouze, je to, že ještě v tom nemám ingredience tady v těch, jak se to jmenuje, dispenserech. Ale tady byl malinko problém, že jsem to musel udělat takhle. Už tady ten dispenser byl původně tady, jenomže tady to právě vyšlo díky tomu výtahu, takže jsem ho přesunul tady z té strany, je to úplně jedno, jak to je. Tady další, tady je takový přemostění, aby se tady ten signál nespojil a neovlivňovalo se to, takže takhle repeater jenom na prodloužení signálu, no. A je další vývod z výtahu, to bych vám ukázal, ten blok tady je jenom proto, aby to vedlo ten signál, takže vidíte, tady je točka, takhle přidám blok na ní. A redstone se rozsvítí, nic moc. Úplně jednoduché obvod, akorát jsem musel trošku řešit místo. Takže tady jsme vlastně v posledním patře, tady to bylo úplně nejjednodušší, tady vlastně tady ten, který tady vyvádí, to bude v té zdi ten redstone. Takhle, tady je jedna, tam je druhá, a tady vlastně ještě negace, každýho vždycky. Když ten redstone svítí, tak jsem takhle vždycky provedl negaci. Je to úplně jednoduchý, dostanete to v save, takže si to můžete projít podle svýho, zauvažovat si nad tím a já se teďka připravit na ten průzkum, takže určitě si oplním perly, jídlo teoreticky by jsem si mohl nechat takhle jak mám, torčky potřebovat nebudu, takže akorát ty perly, takže tak, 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 takhle a takhle, dneska to nebude nic moc velkýho, teda aspoň doufám. A chtěl by se mít, takže počkej, já se teďka musím uvědomit, kudy všude už jsme šli. Šli jsme, první průzkum byl tam, potom byl průzkum tuším tam,
Tam byl průzkum, takže tam tuším taky nějak byl průzkum, že když jsme šli takhle, pak jsme to nějak takhle stočili. Takže dneska by jsem se chtěl vydat tamhle tím směrem. Takhle tamhle. Jakoby směrem tady k tomu Birch Forestu, tuším, že tady je. Golem jsem dřív zabíjel, že pak jsem to ztratil kontrolu nad tím jejich spawnováním, takže je tam nechávám. A další vesničan spadnu. No, jich tam dát, kolik jich tam je. Já to vidím. 830? Asi, nevím. Ale jich tam prostě dost. A vždycky se můžou namnožit. Kdyby tam nějak umřeli nebo nebyli v dosahu. To se vždycky můžou namnožit. Čili já, počkejte, asi ještě jako prostě dát souřadnice, abyste mohli sledovat, že Z-ko se nám zmenšuje a X-ko taktéž, takže jdeme, jdeme, jdeme. Tady je moje stará zombie farma. Tam už jsem byl hodně dlouho, vlastně od World Touru jsem tam nebyl. Já ji mám benoc, já si možná ještě počkám a skočím se vyspat. Ale kráva, fakt se tady spawnou zvířata, to zvířata tady nebylo. Fakt se tady spawnou. Což jako je pohodlný, že se tady spawnou, jo? Je, tak si to seká, když ukolí ty porodnice. Vždycky mě zklesnou FPS, jak tam těch usničenů hodně. Ale bourat se mi to už nechce. Au. To bylo tak, takže... A v příštím díle bude safe. A rád bych ten safe stihnul ještě do Vánoc. Čili to znamená, že bude těch 14 dnů. Byl bych rád, kdybych to stihnul. Co je tady? Jasně. Krumpáče. Takže... No, ale vypadá to pěkně, pěkně. Takhle vidíte, redstone to vypadá trošku i... Je trošku menší redstone lama než ve skutečnosti jsem. Tak nějaký ty točky. Vypadá jako promákaný obvod a přitom to je obyčejný RS Vita. Jenom převádění signálu do výšky. Nic jiného na tom není. Přesto jsem to dělal někde hodinu a půl. Bylo docela těžké, aby se vám vešel všechny ten signál. Často jsem musel promýšlet, jak ty tlačítka budou. Aby jsem ten signál nespojoval, ale nakonec se mi to takhle povedlo a funguje to. A to jsem samozřejmě rád, ale... Vyrážíme teda. Směrem do neprobádaných končin. Souřadnice se možná teďka mohl vypnout, ale to už je jedno. Tady počká, že ještě kontrola perly teda mám. Jídlo, když mě dojde, tak si kdykoliv zabiju, jakož mám ohnivý meč, takže to bude v pohodě a... Můžeme teda asi vyrazit. Teď já si hodím první perlu dnešní. Malý. A tady tam mám Birch Forest, o kterým víme už hrozně dlouho. Jako jsme sem byli těžit ze začátku i přijít, jsme stavěli dům. Takže... No, uvidíme, jak to bude vypadat. Čteme další čanky, takže o to zase bude ten můj safe větší, už má nějaká něco aktuálně kolem 500 mega ta složka moje. No, takže uvidíme, uvidíme. A tady jak takhle často chodím na ty průzkumy. O, do stromu. Máme někde vidím tím směrem, tam jsou hory. O, skočil jsem to dobře já. A neskočil jsem to špatně já. Ty vole. Chci skočit jeden blok a spadnu o tři níž. O, to je hustá hora. A já mám pocit, že tu horu už jsme někdy viděli. Sice už to je nějaká doba, ale mám pocit, že už jsme ji někdy viděli. Tuhle horu. Já už asi nemůžu to pičit, já jsem si chtěl, to chtěl přepnout a pak se dojíst a... Přepnul jsem to akorát se zmáčknu prostředně, že jdeme na další stack. Ender Pearl. Parkour po stromech, koukám, zvládám. Parkour po stromech, taky někdy mohli někdy... Když jsem někdy celkem mohl zahrát si sekyre parkour po stromech, to bylo celkem drsný. To je bylo hodně drsný. Tak, takže... Up. A tady koukám normální lesu, se nám to změnilo. Tady ještě Birch Forest, a tady se nám to brzo změní River. A chvilku se to změní, uvidíte. Na klasický les, to ani nevím, že tady je takhle... Tady nic jenom jsem takhle zadu ještě nešel. Takže nevím, že tady je klasický les.
Zničit. Říkám zničit. Často mám takový trošku, jsem pořád držel to levý tlačítko a nechtěl a ničil to až po chvilce, až nějaký jako jedivý to má, přijde. Tady máme, říkám, klasický lesík. Já, jeskyníka. Tohle, že není moc velká. No. Chodit tam teďka nebudu, však se sem někdy můžu zajít. Až nebudu mít kde těžit, a bude se mi chtít bridge minovat, tak se můžu někdy zajít sem. Souřadnice mám. Říkám, tady jsme ještě někde jako v těch místech, takže tady se nám načítají nové články. A tím se, že jsem tady třeba kopák najdu ty 1.8 nový bloky. No, já ani koukám, nemusím kopat, tady jsou. Ale já bych se chtěl pát nahoru a rozhlídnout se po kraji, tyjo. Takže právě proto tady teďka jdu na ten kopec. Give me dirt. A chci nahoru a mrknout se na tady po okolí, co tu všechno je nebo není. Tamhle jsou hory. Tam jde ta hora, kterou jsme předtím koukali, no. Ale paniny. No tyjo, to není pěkné. To není vůbec špatná krajina, tohle to. Pěkný, líbí se mi. Taková ta klasická Minecraft krajina. Prostě les. Krát jich bylo hodně, když jsem začínal na to 1.2. 1.2.5, abych byl konkrétní. Tenkrát byl, to skoro vždycky byl spam takovým hlasem. O, tady to hoří. Shit. Hoří, proč to tady hoří? Tyhle ta hlava je tamhle a hoří to až tady. A hoří tráva, to zavím, že no. Tyhle, tady to dobře hoří, ale. Jo. Tyhle, já jsem chytnul taky. Tyhle, tady to dobře, v omenech. Pěkný. No, moc pěkný to zda není, ale. Je králice, že tady už jsme určitě v 1.8 šancí, když se tady spawnujou. Chlapci bacha, nechytne to taky. A tady zase klasický jas, takže my pokračujeme. Pokračujeme. Uvidíme, co nás čeká dál za tímto lesem. Celkem by mě to zajímalo. Co mě čeká dál za tímto lesem. Jsme už nějakých 400 bloků od domova, takže uvidíme. Je, kde mám ty perly? Tady, pocám, hop. Tak v okamžicích se hodí mít perlu u sebe. No, jo, to není špatný. Tady to, hej, co to je, to je drsný. Tady to. Je, bugy. Asi se mi něco nového načítá někde. O, ten strom, takový solitární strom tam, ne? Shit. Načítal jsem něco. A jako... No, 46 čanku update, a tady už jsem určitě něčem novým. Ale poušť. A já mám za to tady ta poušť, ve který mám potom porta, akorát, že teďka jsem někde jinde. Ale Rufford Forest tam vzadu. No, si chci podat tamhle nahoru, na to. Tam na ten nejvyšší blok. Tady na ten se chci podívat. Co tu je? No? Wow. Hustý to tady, já mám pocit, že jsem tady možná někdy šel, když jsem tenkrát byl proskoumovat poušť. To jsme taky někdy mohli udělat, jsem říkal, že někdy to mám někdy v nejbližší době na to, či už to bude skoro, že to někde 3/4 roku, co byl ten průzkum pouště a ještě jsem to neudělal. Ten pokračovací, protože tam jsme to přece nedoproskoumali, takže... No, někdy jsem to mohl udělat, že jsme zase rozhodli proskoumávat poušť. A teď se chci hlavně přes ní dostat, protože dneska nechci jít na průzkum pouště. Dneska, tu a tady ani nevím, jestli jsem někdy byl. Vůbec mi to tady nepřijde povědomí. Samana. Už ji vidím. No, tady jsem asi nikdy nebyl, tyjo. Tady jsem určitě nikdy nebyl. A především jestli mám jít do toho Rufford Forestu, ale... Ne, já budu pokračovat tady po té poušti. A uvidíme. Tamhle to vypadá, že možná dokonce i moře, ne? Já si myslím, že to bude tady vážně moře. Protože pokud tam se tady tak skácí nějaký strom a udělám si loď, a se to vypadá, že to budu muset tu nějak pojď. Třeba tenhle. No to je úplně jedno. Jdeme vyrábět další krafták. No. Já to zatím nechám, zkusím jít popevnit něco, to nejvíc půjde. O, to vypadá hustě. To vypadá hodně hustě, dáme to.
Wow, pěkný. Králíci další. Máme další králek, vidím. Vždycky je jeden velký a dva malý, všimáte si? A co je zase tady to? A tohle. A tady toho rozmavitu. Tak jo, Anka, tady jsem nikdy nebyl v těch člancích, takže něco novýho zase. Co to jde, tak chci jít prostě po pevnině. Kde se nechce je přes vodu? Nechce se mi je přes vodu jako. To co říká, kdo chce, co chce, prostě ne. Nechci přes vodu. Co to jde, chci jít po pevnině, i když je to nějaká poušť. Kolik je vůbec toho dřeva? 6? Jině to dává 5, ne? Vždycky. Láva, jasně, to jsem předpokládal, jsem tady viděl ty šutry. A se nám zapadá sluníčko, že možná, ale jsme se vyhnuli příčerám, pojedeme přes to, takže. Je to půjčte. Děláme si crafting table, místo torček. Páč torčky potřebovat nebudeme, a kolik máme? 1, 2, 3, 4, 5, takže máme na 4 lodě. Trševo. A spotřebujeme celý strom. Tak, tak. A máme to celý strom je pryč. V lodích nebo v krafťáku. Kde? Lock. Multiplayer lock. Takže vyrážím, aby jsme se vyhnuli příšerám, tak vyrážím do dalekých končin přes moře. Zhůru do nekonečna a ještě dál. Jenom zajímavé, kolik mám render distance. 8. To je lepší, že jsem měl nikdy na 6. Přišel jsem, že jsem nikdy nejde hrozně málo, a tyhle tady to je zvláštní. Kam jsem tady nikdy nebyl, ono říkám, jsem ten pouštěm pouště nikdy nedokončil zatím, takže... Moje hodně klidně, možná že jsem tady nebyl. A tady taky něco ještě. Ostrov. Ostrov nebo pevnina, ale vypadá to spíš na ostrov. S pár stromy. Survival Island. Vyhnout se Squidroom. Máme tady pěkný Survival Island, lidi. Koukejte na to. No. No. Dobrý, dobrý. A další. Další ostrov. A tam je jenom písek. Já jsme teďka Deep Ocean, takže tady zase můžeme nějaký ten podvodní chrám, takže zase zkouším nějak rozlížet. Třeba na nějaký nenarazíme. Mohli bysme. Na nějaký narazit, co? Bude tu nějaký? Nebo to nebude žádný? Je tu! Už ho vidím. Tak pojď, načti se. Počkejte. Jedna, F2. Takhle. Abo případně ještě takhle. Tak. A jestli že mám miniaturu do tohohle videjka. S tím západem slunce a podvodním chrámem. A je tam ještě nevidím nějaký ty divný ryby. A, už je vidím. Už vidím tu divnou rybu. Pevnina. Možná základ pro portál, abychom se sem potom k tomu dostali. Tak dobrý, tam si uděláte souřadnice tady na ten ostrov. Tam si uděláte portál do Nedru a můžete jít potom sem. A máme něco dalšího. Taky ostrov, kaštán se chce podívat. Ostrov či co pak to tu máme? Asi jenom ostrov tohoto. Vidíš? Máme něco dalšího. Možná pevnina. To hnedka zjistíme. Tam je kytek. Flower Forest. Už jej vidím, ty vole, tam je kytek. Tak asi vystupujeme. Ty vole, zrovna vyčka. No prdele. A pavouk. Ty vole, oni už jdou po mně? Můžu střílet? Zdá jsem se teďka totiž odstřeloval z toho moře. Shit. Co to? Oh. Not good, ne k tomu creeperoj. Ještě, že se ty vodě pohybují tak rychle. Mám tu ať 4. Creeper. Potom se mě. Děkuji. Jak tam stojí? Kámo, ty si myslíš, že tam zůstaneš? Počkej. Eliminovat.
mám čas. Eliminovat. Eliminovat, skoro je to asi mrtvej už. Jdu se teďka podívat. Dva. Já si říkal, že se tam mu ani napíná, že tam doletí, a on tam nedoletí. Chci vám podívat, kde je ten skeleton, kde pak je. Pavoučík, nazdar. Kde je ten hajzo? Je, tu vám spadnu do vody, to je hajzo. Umři. Cípni. Jdu si pro pavouka, kde je? Vejde tady ten pavouk. A jdu tam, ne? Bohem. Pavouk, skeleton a pavouk se pokoušel neúspěšně vyjít na strom. Toho bude stát živa. A tady jsou ještě dole, ty. Pojď sem. 312. level. Dobrý den. Tohle, byl to jo. XP. Jenom XP, nic jinýho. Nechka vyhodím ten gunpowder. A stream. Páče nepotřebuju. A tady máme Hollow Forest. Je! Yeah, tuhle. To je nějaký, ten běžel maraton nebo co? Tuhle, to je hluboko. Trum. Trum. Trum, trum, trum. A teď ještě vypadalo to, aby jsem se neutopil. Plav, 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 plav. Výborně. Takže ale to je spíš taky nějaký ostrov, to tak vypadá. Ju, hajzle. Já jsem nemohl vystřelit, mě to nevystřelilo. Ty mě to nevystřelilo, viděli jste to? Chvíli. To je další. Zatím mě ani jednou nikdo nezdanil, takže je to dobré. A musím si chtěl teďka udržet tady za tu noc. A to je hluboký. No, Deep Ocean. Ok, Deep Ocean. Já jsem říkal, co to je, oni to jsou hvězdy. Dobré. A fakt to je jenom nějaký ostrov, tak pojď, hoď. Nasednout a jedem, protože tady to je vážně jenom nějaký malý ostrov, jako. Škoda, už jsem myslel, že jsem na pevnině. A bojí, aby se snižoval. A teďka se nám to zvětšuje. Takhle se to snižuje. Já myslel, že se vlastně zvětšovalo, že takhle, dobré. Já nevím, to jsem zmatený. Před námi se načítají čanky vody. A za námi se naopak odčítají, když jsou nám všichni uložený už v tomhle saveu. Že už máme 22 minut, a ještě jsme se nikam nedostali. Tak to asi dáme malinko další. To asi dneska dáme malinko další, no. Já mám se na něco. Dobré. Je to dalšího? Vypadá to tak. Že připravit si zase dolů kluk, je to moje... Používám snad možná i víc než meč. Creeper? Creeper? Pojď jo, Creeper. Ale jaká jsme přijeli. Tohle bude pevnina, určitě. Nějaká poušť asi zase, co to je? Takový jsou. Jo, poušť. Za skeletoni, tak k ním přirazíme. Vystoupit včas. Vyčistit oblast. Bodně oblast vyčištěna. Ještě ne. To vám oslovní odrazu. Viděli jste to? No počkej, však tebe si hnedka podám, uvidíš. Pojď sem. Teď jsme na poušti. S tou nemám dobrý zkušenosti, ty hajde, proč nehoříš? Mě je zajímavé, jestli jsi povodně, já se tam proč nehoříš. Děkuji. Dobrý den. Pak to musím zeslabit, počkejte. Příšery musím zeslabit, malinko. Tak na 10. Yeah, ahoj, kamarád. Ty umřeš, co? No, ty to říkám. Ne měsíc, mám. Já chvilku bude zapadat. Dobré noc, ta noc, den. Taky.
Ne. Pojď sem. Děkuji. Yeah. Cigán, dáme nahoře. Však ty hnedka umřeš, počkej. Je, bramboru mě dropil, to je blbej. A pojď sem, perla se mi hodí vždycky. Tvé. Konečně. Huh. Dokonce ubral srdíčko, šmej. Je. Dobré, děkuji. Akorát. S Bohem řeknu, zombíkům blbým, zeleným. Děkuji, přijďte zase, až se spawnete. Co mi dal? Je tady jsou, já jsem říkal, že jsem neslyšel. To je pohoda s tím brněním. Už se nemusím bát smrti. Rozhodně ne od nich. Kamikadze! Ty, já jsem ho netrefil. Ty, a stýt mi. Hajzl. Stýt mi, jak vy asi udělali jste ho. Fiu. Šmej. Je, tady vás je, tady vás je. Vás ještě zabiju, než nastane den. No, běžíte. Já nesmám, že se, když takhle stojí, pak se rozeběhnu. To je hrozný. A to dřív nebylo, to až teďka v jednoho smísce. Ani je stih. Zabít zombíka, vysklínovat, hodit si peru nahoru a vysklínovat si východ slunce, hop, je tady krav. Tady je krav. Wow, to jsou hustý hory tohleto, hop. Tohle si si vysklínovám, protože to je hrozně pěkný. Krávo uhní. Jedna, F2. A ještě takhle, F2. Ok, co ještě takhle. No to je jedno. Jeden skin už se ztratí. Tu a tady je zvířat. Tady je hodně zvířat. Wow, tady je moc zvířat. Takže ještě by tady na nás někde něco čekalo. Třeba creeper, protože ten nehoří. To je zásadně nevýhoda creeperu. Chci nahoru. Děkuji, přesně na vrchol. No, možná jsem se mohl trefit na to a to je jedno. Takže co pak tu máme? Hory, další poušť. Dá se jít i nudy. Já jsem to nějak skočil, ani nevím jak. A se tam zádu, tam nevidím, to bude poušť zase, poušť. Je. Mě to buguje. Já umřu. Ty vole. Fuj, co to bylo. No tak to bylo ta hodně hnusný, fuj. Enderman. A to už nestihnu, tam se poté pryč. Jo, možná stihnu, počkejte. Prvé, čumím na tebe. No počkej, radši ne. Radši nebo ještě chcípnu. Já si uvědomím, že jsem měl srdíčko a půj. Fuj, ty vole, co to zase bylo za buk, tohle to hnusné. Hlipuš. Kdykrát jsem se vůbec potnul tady ze zhora. Jasně. Hlipuš. Ale planiny dáme zádu. A tady to je tady nějaká malá poušť. To je jenom malá poušť. Ale je to poušť. Vždycky je to poušť. A já chci nahoru na kopec. Doufám, že já se nechcípnu. Nemusel bych. Počkejte, radši možná počkám, až se mi doplní HPčka, abych měl zase možnost úniku. Ty, ale to je to. Krumpáčem to nešlo, lopatkou to nešlo rozbíjet, až jsem potom zmáčku Včko a mezi ní, tak jsem se teprve dostal ven. A ještě bylo tak, že nic, a pak jsem najednou měl hrozně málo. Jsem se bál, že chcípnu. To je daleko, 3000 bloků už od baráku. Ne, dík. Wow, to je hodně vysoký tady, to ale jsme nahoře. Je, tak. Ale jsme nechci něco načíst. S dovolením. To já se zase umřu. Ne, dobře. Ano, už jsem se tak. Poušť anebo planiny, mám na výběr. Na planinách může být vesnice, na poušti taky. Na poušti může být chrámy. Ty na planinách nejsou. Tak kudy? No to je asi jedno co, ale...
Chtěl bych aspoň dneska najít aspoň jednu vesnici zase. Takhle za ten průzkum bych aspoň tu jednu vesnici chtěl dneska najít, takže uvidíme. A prostě jak půjdu takhle za tou střední cestou ani po jednom. Když teďka si to spíš míříme ty pouště a to je jedno. Ale co je to tam? Les. Klasický les. Dneska už třetí. Třetí už vlastně dneska. Už se rozlišuje, jestli tady něco někde nebude, ale vypadá to, že ne. A koně, krávy. Skoro 30 minut nahráno, no tohle. Tohle se vám dá ještě tohleto. Projíš. Jídla máme ještě, no, potom se zase dáme ještě tak pod na souřadnice domů. Nebudu se to vracet, zbytečný podle mě. Minule vám to nevadilo, že jsem to takhle zakončil ten poslední průzkum. Někde předtím už s čtvrt rokem. Chci z dovolení na, na ten strom. Dobré. A chci se pořádně rozvídnout. Hele. Vodopád, hory, smrky. Teď vypadá, že vesnice asi není, co? Ej, to je hustá hora. To není načtená, ale je hustá. To si chci nechat. Tuhle, tady je drsný ta hora. Wow, to je velká hora. Hodně hustá hora. Je to hodně pěkný tady to. To je hustý, jak to má ten sníh nahoře. To je hodně pěkný. To je moc pěkný. To si udělám screen tady. Takhle. Takhle. A ještě takhle, hop. A je to. A obnovit zase souřadnice, pustit. A to jsem zrovna nechtěl, jsem myslel, že to zrovna nespadne, ale zrovna padne semínko, na to snad ne. Počkejte, na to hory chci. A chci se ani rozvídnout. Dobré. Skáčeme se nahoru a hodíme si další. Uhlí. To si vezmu. To se bude vždycky hodit, uhlí. Děkuji. A to je další, to si zase vezmu. Říkám, uhlí se hodí vždycky. Je, on se to nechce zničit. Konečně. Co jsou takhle internetový lag, já nevím proč. To jedna osmička je hrozně zabugovaná, on ten zekir má pravdu, on to je hrozně zabugovaný. A nejenom 1.8 bany, ale celkově 1.8. Doufám, že v 1.9 se tady to opraví. A doufám, že 1.9 už přijde brzo. Ty změny se mi tam některý hrozně líbějí. Některý sice moc ne, ale některý jo. Takže doufám, že 1.9 vyjde brzo. Už to si bylo taky hrozně dlouho, to je jak ta 1.8. Furt se jenom odkládá, ale aby to regulárně vyšlo, to fakt ne. Koul. Tyma tady ho je to uhlí. A jako hodí se, říkám. Uhlí se hodí vždycky, ale... Natěžím tady to a už to asi nechám, už to jako nepotřebuju. A hlavní cíl bylo se dostat se nahoru a podívat se tam. Tak pojď. Je, já myslím, že to dáš dolů, škoda. To je boustej kaňon tohleto. Co pak tu tu máme? Na strom, ten strom je ideální. Hop. Hop. No, každý ten strom je ideální, pojďte. Já jsem ve výšce 128, to je hustý. To je výška, kde dřív byly mraky. A na kterou se dřív dalo maximálně stavět. Věc už se stavět nemohli. To jsem přišel až... ty. Mě to mohlo tak přijít, že se dalo stavět až do výšky 256. Teďka přemýšlím. O, ovce. Hugnutý ovce do sebe. Ok, já vám pomůžu. Je, vy jste si pomohli sami, výborně. Spadni, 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 spadni! Konečně, ale já jsem za to utáct spadnout nemusel. Tak, uskoč. Přejmě tady se mi hrozně seká obraz a přitom mám přes 30 fps. Čím to je? Čím to je? Čím to je? Je? Ne? Au. Pokračujou zřejmě ty planiny, nebo to jsou nějaký nový. A nebo se... Proč jsem to odkopal? A nebo se vracím. A dobře, ještě to vezmu. Tady ho není možná moc. No. No.
Dobré. Jo, nebylo moc, kolik máme uhlí. No, 2,5 staku. A to jsem toho moc nebral. A to jsem tam ještě většinu nechal. Tady jsme určitě v nových čancích, proto jak si občas strhne obraz. Jak se ty čanky potom načítají, takže... No spíš generujou, protože tady to ještě nemůže být načtený, tady se to ještě generuje. Čekám, tady jsem ještě nikdy nebyl. Ah! Book. Book, book, book. Samej book tady je. A na sebe je noc brzo. Nás trvá vždycky tak dlouho a jdem takovou chvíli, to je hrozné. Takže já se odlehčím na tím inventář tady. Tohle nechci, já dokonce mám i mrkev, nejenom bramboru, ale i mrkev. Tohle nechci, nechci, nechci. A já se ještě nechci. Chci, chci, já tohle to si klidně můžu sníst. 11 šutrů, kde jsem nabral 11 šutrů, kde jsem odkopal jeden. Už to vymyslel, teďka před chvilkou, ale těch dobývajících destek, kde jsem nabral. Vesnici, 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 já chci vesnici, vesnici. Máme nahráno 35 minut. No, to viděl bych ho tak, že králíci, zase dva a jeden. Dva malý, jeden velký. Ale další hory tamhle vzadu, vidíte? Když nejsou zase tak vysoké, ale jsou to přece jenom furt hory. Krávy. Krávy, klidně vás tu zabiju, krávy, krávy, vy nepřežijete. No, tady vám umírají kamarádky a vy jenom... Děkuji. Vyhodíme kůže. A maso se necháme. Hele, máme zase přes tak masa díky tomu. Wow. Hustý. A tohle vyhodíme. Králíky nechám a já jsem přišel tady tím směrem, takže tím budeme pokračovat. Tam jsou zase hory? To vypadá, jo. Ještě vidím, už se generujou, se generují. A my můžeme jít tady tudy, tady vypadá, že nejsou hory. Dýně? Takže jo, dýně. Kolik jich tady je? 1, 2, 3, 4 dýně. Pěkný, pěkný. Hop. Ne, přeskočil jsem to. Přeskočil jsem to. Čekajte, na to se nechali, jsem se potřeba rychle odportovat, ale nejdříve snímám mrkev. A hned v zápětí byl tomu tu bramboru. Takhle, abych se to pamatoval, že mám sníst bramboru a jdeme na to, jdeme pokračovat. Takže, tady je černý chovci, 1, 2, 3, 4, tu a tady je černý chovci. Pátá černá ovce. Šestá černá ovce a tam je. Zádu, počkejte, hlak. 7, 8. No, 8 černých chovci na takovým malým prostoru. Jasný. Tak, pojď zase normální jídlo. Ale spíš teďka je dřív než do ruky. A můžu kdykoliv předbrojit au. Kam to zase zapad? Auk. Meč, luk. Meč, buk, meč. A pokračujeme dál, pokračujeme dál. Nejprve sníme ty dvě masa. A potom si dáme ten stack. No to nějak tak jde. Hele, zombík. První oběd dnešní noci, této noci. První oběd této noci právě zemřela. Les, v tom se bojuje docela blbě. Takže se můžete bugnout do stromu a jste v háji. Takže já jdu radši z toho lesa pryč, ty pičo creeper. Fuh, já jsem stal lak. A vůbec ani nešel hitnout. Šit, já hodím. Já tě viděl. Jak jsem zjišel v těch spečkách, jsem tě viděl. Birch Forest. Hlásí nalezení Birch Forestu. Už několikrát na tomhle světě. Už to ani nepočítám, kolik jich je. Takže jedno mastičko si dáme, paráda. A za chvilku sníme to další. Takže máme tu Birch Forest, no. Sýpky! Kdo by se mohl vymyslet nějakou automatičtější farmu na vás?
Já. Tady si hodíme perlu. Díky. A zrovna k pavoučkovi. Pavoučku, ahoj. Minulou noc jsem zabil možná tvoje vzdálené příbuzné, ale... Druhé noc jsem zabil tebe. Měl si tu smůlu, že jsi připletl tam, kam jsem se zrovna portnul. To ti podepsal rozsudek smrti. Takže uvidíme, jak to teďka bude vypadat dál. Aha. Aha. Hudba nám začíná hrát, že já se malinko zesílím. Tohle a... Třeba na 48 klidně, nemám s tím problém, a přes Roof Forest pak nejdu. Maximálně přes... pod ním, ale ne rozhodně pod ním. Dobře, možná to až poncuřuje. No, to je taková přijatelná hladina, ne? Zombíka se jim pod sebou. Tady je buchnutý prase. Pojď sem prase. A já ho nechám žít. Víš, to možná neměl, ale nechám. Než zadojíme tohle. No dobře, jak si ho vem. Takže hudba nám skončila, že já jsem se zase, jak se určitě mohli všimnout, tak jsem se zase odmačil. Říkám to pokaždé, že mi teďka přišlo zbytečný to zase opakovat. A jak to dělá, jak všichni chválí, že se potom Rufus Forestu chodí vlastně dobře. Furt musí mačkat akorát mezerník. To se líp tady tako po zemi. A! Rufus Forest skončil a máme tu další dýně, pavouk. Pojď sem ty hajza, už jsem na to připravený. Creeper! Tak to ne. Vystřel! Kampa, kampa. Nějak nechtěl chcípnout. Jo, ale to je fakt nějak nahlas. Nechci. A ještě tady to musíme zaslabit. No. Dobré. A teď už mě snad tu slyší, jde v pohodě. Co pak tady dáme zádu? Taiga. Vlastním objev Taigy. Jestli to je Mega Taiga, to se ještě neví. Jdu to zjistit. Běžím to zjistit a vypadá to, že asi ne. Chci na strop. Chci na nějaký vyšší strop. Děkuji. Prk vidím, jak je noc, ale vypadá to, že tady fakt Mega Taiga není. Ne. To nebude Mega Taiga. Tam jsou další paniny, ale já chci spíš... Teď přemýšlím, kudy. A. Já jsem pámel odsaď. Pojďte sem, šmejdi. Creeper. Chudák, on mě nevěděl díky té trávě a pak jenom kš. A pak jenom začal hořet. Kamikadze! Banzai! Ty má ho nemohu hitnout? No a já přes něj letím a nemůžu ho hitnout? Really? Critical hit. Au. Tak ne, protože mě ten vůbec musel trefit předtím, než umřel. Dobrý den. Kde? No tady je. Pojď sem. Ahoj. Ahoj. Já myslím, že mi na mě stojí creeper, ona to je ta tráva blbá.
Takže Enderman je mrtvej, úspěšně, ale zase nám nic nedrop. Klasika. Takže nejprve chci tohle, a potom se vezmu do ruky peru a někam si zase hodíme nějakým směrem. Hodíme si ji třeba... tam. Jde. Já to musíme zkusit vyportovat ty perly, co jsem si nabral. My samozřejmě nemusíme spotřebovat všechny, ale nějaký aspoň. Je, yeah, zombík. Zombík, zombík. Umře. Nedožiješ se rána, kámo. A kdyby se to dožil, tak umřeš ráno. Další moře. Vidím další moře. Pokračuji dál. Přes moře. Veme krásný východ slunce nad mořem, romantika. On má hráno 45 minut. No, to není dobré. Tak tenhle díl bude ho trošku další. Protože jsem dneska na konci dílu, to chci zase ukončit doma, že teďka ještě někam pojedu, tu chvíli někde těch 20 minut a potom to ukončím. A tady to vás bude přes hodinu, to je jedno. Myslím, že vám to nevadí, nekonečnou sérii máte rádi, je to jedna z vašich nejoblíbenějších sérií. Takže jako, myslím, že to vůbec vadit nebude. Je, další. Další podvodní chrám. To si uděláme jenom takhle, protože nevychází slunce, že takhle to bude stačit bohatě. Ryba, divná ryba, vidím ji. Oh. Co to je? Chval jsem se toho, jak to bylo. Ne! Co to je? Mining, fuck, fatigu. Co to je? Teď mě nic nehytlo. A ze mě ještě něco vycházelo, počkejte. Co to bylo? Tvé, teď jdou nějaký bublinky. Co to je? Aha, on ten má východ, jsem za sebou, tak nic. A zvlastně neuvědom, že tam, kde to zapadá, na druhé straně to by vycházelo, že my jsme museli jít na druhou stranu. Ty se bylo toho chrámu ještě daleko, proč mě to dalo nějakou takovou hej post? Já to nechci, ale to ještě mám víc 4,5 minuty. Co to je? Je, někoho jsme přijeli. A vidím vodopád, sice malej, ale vidím ho. A co dostáváme to? Škoda to. To je dobrý. To trošku pro kopák, máte hezký vjezd do hory. Takže, vystupujem. To je ta loď. A tady. Pojď sem. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Je, máme tam, už ji vidím. A ty bubliny mě vadí. Takže pojď, teďka si tam nahoru vytěžit to uhlí. Pojď sem. Ah, díky. Kde to bylo? Kde je to uhlí? Tady. Ty vole, co to je? No to je bez tak tady to, ty vole. Teď na to mám efficiency 5. Tak na to teda seru jako. Ty vole. Takže já teďka musím, nechci se říct, já teďka musím 3 minuty čekat. Počkej, on možná krávy by to zničili. On možná, kdyby jsem si vypil mlíko. Když jsem tady na chvilku odložil vodu a vypil si mlíko, krávy, kde jsou? Jsou krávu, jednu krávu. Tyhle tady jsou za mě ovce, já chci krávu. No to můžu počkat, už teďka ty 2 minuty, než to dokončí, ale... Chci krávu. Jednu blbou krávu, pane bože. Krávu. Tyhle tady jsou samý kretenský ovce, já chci krávu. Já chci kou. To je další. Mohl ten krupář, že jde pomalu, to snad ne. Celou toho chrámu byl tak daleko, proč mě to dalo? Tyhle. Tak ale počkejte, já možná doskočím do té vody, ukažte. Jerodimo! Aspoň to dává zpomalovat si ještě. Já aspoň chodit můžu normálně. Loď? Tyhle, kde je ta loď? Puk. Chci do lodi. Chci do lodi. Děkuji. Zkusíme dojet tam, ne? Podívat se, co tam je. Tady to ještě 2 minuty, ty vody. Si hodil si, děláte srandu, ne? Co se stalo, třeba zkusil něčeho jednoduchého, jaké je písek? Stavit, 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 tak zkusíme vytěžit tady nějaký blok písku, třeba tenhle. Ty budete tu samý. Odplnit ta loď jde normálně. A dřevo? Pane
Proč? Proč tohleto? Proč? Říkám ještě, že jsme se spomenuli celý. Ale vadí mě to jako. Ještě minutu a čtvrtý, a to je tak dlouhý. A vůbec ani nevím, co to je to plně, bylo určitě díky tomu, že to bude nějaký to zpomalování toho kopání, ale nevím, jak to přeložit. Mining fatigu. A proč jim to zrovna musel dát trojku, ty vodě? Hej. Kráva, výborně. Pojď sem, já chci mlíko. Děkuju. A! Pí! A, díky, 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 kravičku, díky. Za to tě nezabiju. Děkuju. Díky. Díky. Konečně. Já věděl, že to možná to mlíko vyresetuje, ale teda mohli ty krávy taky být v těch horách, aby jsem sám mohl vidět to uhlí, ale to jednou se proto nevracím. A co jsem ještě říkal, mám, ale už jste to určitě poznali, je tu les. Máme další klasický les. Nahráno 50 minut, takže pravděpodobně dojdu na konec cesta, dám si port na souřadnice domů a... A bude konec dílu. Já tak úplně dlouhý to být taky nemusí to vydat. No už možná tady to bude dost dlouhý. No, to je panečku. Jak se na to zvykne. Jo, tu vodu jsem si tam vzal. Dobré, nechám se mít tam. Králík. Je to bylo zase takový teďka trošku fail tady s tím, no. Ale to patří k mým let's playům, faily. Kdo může říct, že nemá let's play bez failu? Co to bylo to modrý? Je, yeah, tady se dost teďka vodopád nějaký, tak chci vidět ten vodopád, já ho chci vidět, pusně. Pust, já chci vidět vodopád. Aha. Dobrý, jo. Takže tady jsou hory. Začali jsme další biom, hory. Dneska to jsou jenom hory nebo les. A jak koukám, že tady ten směr tělo. No jako, pravda, ještě jsme tady tím směrem nešli, že jako on docela dobrý, ale... Aspoň to, aspoň si ten směr může zase odškrtnout, ale... Teda jako řeknu vám, teda... Je, jak je to tady úplně ufik, ta hora. Hustý, hustý. Takže načtou se nám zase nový čank. No spíš načtou, kudy na proč už říkám načtou, spíš vygenerujou. Tady se generou, tady jsem nikdy nebyl. Kou, já už ho nechám ten kou. Slípka. Moře. Co je přes moře, když máme nahráno 52 minut? Podle stopek teda. Je, železo to určitě ale beru. To je dobrý palmy. Tu tady je hodně železa. Hodně železa. Naštěstí už tady nemám tady tu blbost. To jsem byl hodně naštvaný, kdyby jsem o to železo jako musel přijít. To jsem klidně udělal střik a počkal se, až mě to skončí. Dobrý, se vzduchem jsem na tom v pohodě. Všechno železo. Kolik jsme ho tady měli? 12. Další 12 sbírky. Tak si přejetáme. A ještě se podívat tady na ten las, co to je. Jestli ti dá něco, jestli DMB za 50 bloků končit. Je. Bůh, je to pěkně daleko. Když jsem tady mačkal někde tady, ale to je jedno. Tak, rozbít loď. Děkuju. Aspoň, že už nejsou buky s loděma. Já prostě mám furt ty samé 4 lodě, které jsem měl. Který jsem si na začátku dělal. Peru. Ještě ke konci. No. Vypadáme podle toho moře ještě chvilku a pak se nám port na souřadnice domů. Teď se ještě budu muset zjistit teďka z videa, co jsem se zapnul, ale to už je rychlovka, to už dám jenom antý cut, podívám se na to videjko a budu moc zase zapnout nahrávání a dát ten port. Říkám, minule vám to nevadilo, když jsem to udělal při tom posledním průzkumu, když jsem se nám dal ten port domů. A myslím, že vám to nebude vadit ani teďka snad. Snad. Já, nikdo si na to nestěžoval, takhle to řekl. A ten díl má docela dost chlídnutí, kde jsem to udělal, že
To má někde přes 120 tuším, takže je úplně v pohodě. Ještě nemusí tady takhle dozadu se mrknout. Hudba nám hraje, což je taky pěkné. Stromek, parkour, hop. Neskočil jsem, to škoda. Moře. Já už přes to moře nechci, to moře by mohlo být takový dobrý zakončení, že prostě jsme našli moře a konec. Chci ještě tady takhle potom v obodu chvilku. Ještě chvilku budeme takhle po téhle pláži. To si mohl spomenout, co je beach v češtině, ale dobré. Mám potom... Dám ten port. Potom dám ten port a uvidíme. Čeká, ještě budeme chvilku po okraji. Dojíme se. Chce něco vyhodit? Jo, tu jednu kost. Nechám ji tady navždy. Se respawnout, nebo co se s ní stane? Tady se zase respawnout, protože za chvilku z těch čanků odejdu a už se možná nikdy nepodívám, ale to je jedno. Takže... Co pak tu máme? Tohle je hodně velký les teda. Už jdu takovou dobu po jeho bobodu a zatím se to ještě nemění. No, je hodně velký tohleto. No, to jo, hodně velký. To si budeme nalhávat, je to tady hodně velký. Pojď, další peru, teďka možná bude do vody. Ne, dobré, není to naštěstí do vody. A těsně, těsně. Já už nechci jít přímo tady potom, chci jít tady tudy. Děkuji, že jsi mě pustil. O, jak je tady úplně useklý, ne? Wow. Já, to je hodně velký roz, tady to fakt. Zničit. A skočit znova, hop. Tam nevím, co je. A je to celkem ústě. Teď ještě tam. Přece jenom ještě máme chvilku čas, než to bude hodina, ještě máme 4 minuty, takže... Prostě to utekl ten čas, ale... No, vypadá to vypadá hustě, to fakt vypadá hustě tady to, očkejte. Tak, tak, a případně ještě tak. A tak, ještě zapnout. Ještě na chvilku zapnem. A uvidíme, co nás tu čeká, jsme nějaká nějakých, tyho 9000 bloků už od domova. Takže, celkem dálka už. A jako to celkem rychle, no, mohli jsme tam... Dvakrát je přes docela široký moře, že? To možná bude tím, že jsme tak daleko. No po první, jestli to vezmete, tak jsme šli hlavně ze začátku, potom jsme spíš jeli přes moře. Tady je další moře. To je dobrý ukončení tady to. Ne, pod vodu. Až to sněje nějak hluboko, ale i tak. Ještě tamhle pohled, ještě tam se chci podívat, tak koukám, že se jí smráká, což je další znamení konce tohohle videa. Děkuji, děkuji. Tohle si ještě uděláme screen rychlosti. Tak. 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 Tak, dobře. Tady už se nám zase vracíme tím hodným směrem. Je. Díra, hodně velká díra, a přece ještě právě rychlosti. Co to je všechno? A trhlina, docela dost železa tady je, kou tady nějaký je, zombík tady po mně jde. Je to ještě zabiju, káma. A jdu zase nahoru. A má, dobré. Tak jo, není se dělat, já se dá pojám teďka na video na začátek tohle a zjistím si souřadnice a až je bumy, tak se ozmu. Čili za chvilku. Prvá za chvilku. No, tak už to asi běží takhle hodně, jak jsem zpátky, tyjo. Takže mám ty souřadnice a... Jdem se táportnout domů, rychle. A já mám teda lag, mám 0 FPS. Což je to hodně pěkný. Jaj,
Taky. Zmáčknu Cčko, uvidíme, jestli to zareaguje na to. Hodilo by se, kdyby to zareagovalo. Protože myslím se jako docela hrát už tu končím. Jo, zareagoval, dobře, tp. Docela do skýny jsme se dneska udělali. Na 365, 64, 248. První jsou radnice X, či to je X je 365, druhá je Y, takže Y 64 a třetí je Z, či Z se rovná 248. Máčku Enter. A jsme doma. Ano. A tuhle část videa jsem se koukal, jsem se šel vyspat. Takže... Dobře, tak čo, já ještě obnovuju ty stopky, ještě to zase teďka nemusím na tu chvíli, protože se vyspím a už to podnu se nerozhlednu a bude konec. No, to je jedno. To je jedno ty souřadnice, jak se probudíme, dobré. Děkuji. Co za malinko laguje, to je okolo 20 fps, jenom ale... Já se tím, jak se mi tohle ještě načítá vzadu. A ještě jenom se chci rychlosti podívat, než to tam ukončím, kolik je těch toho železa v té Iron Golem farmě. Už jsem tam zase další domů nebyl, takže mě to docela zajímalo, kolik toho tam je. Když samozřejmě vybírat to, budu až příští díle někde. Takže ukáž. Přes dva staky už, dobré. Čekajte, ale jde okam malinko posunu, dobré. Přes dva staky, což je hodně pěkné. Krávy, no. Taky někdo se budeme splachovat, ale zatím není potřeba, no i když jako je pravda, že se tady docela laguje kolem toho. Takže možná čím dřív tím líp, anebo už zase tu chvilku ten kravin využívat, stejně jako Nedruvar farmu, která je teďka aktuálně už další dobu nezasázena. Takhle podnu se nahoru a... Jestli si uklidím na kameru, co jsem tam mám, čili tady to si uklidíme na kameru, vypadá se taky hodně vypálit za kamerou, no. Tady, co jsem teďka mohl udělat ještě tady z toho jednoho zombíka z té jeskyně. A zrovna to musí dát, sakra. No nic, tak jo, jak já to tápu nešel ukončím, děkuji vám za shlednutí, ufám, za video líbilo, pokud to ale zapomněte o hodnotí, rád se vaše hodnocení přečtu, ty a doufám, že se vám tady to ta líbilo, že jsem takhle šel na průzkum zase teďka, mít sice tak dlouho, co jsem byl na tom poslední, ten byl na konci září, a teďka máme budu půlku prosince, to někde čtvrt roku, ale i tak, měl jsem na to zase chuť, takže natáhl jsem to teda takhle ten díl dneska další a zase jsem to stihnul najednou, či v příští díle už zase budeme dělat něco jiného a můžete se těšit, že zase v příštím díle bude safe. Zase v příštím díle budete mít safe, tak jo. Čili já to teda všechno ukončím, ještě jednou vám děkuji za shlídnutí, doufám, že se vám tady to video teda líbilo a zase někdy ahoj.